Takže čus borci, dneska tady mám volant na BMW E39, nebo respektive i 36, protože má tady ten kroužek vlastně na volantu, tady je to vypíčený, tady by to mělo být v podstatě tady v tomhle zastrčený. Ten volant, je to ten M-paketový, tady je poškozený, to je blbě vidět, ale tady můžete vidět, jak je otrhaný. Jo, je ošahaný, teď momentálně je teda bez airbagu a i ty tlačítka prostě tady teď momentálně nestojí nic moc jako za nic. Každopádně ukážem si, protože dneska vlastně ho odvážím na pošití, takže si ukážem, jak sundat ten kroužek, samozřejmě tady pod volantem sundáte ty plasty. Ukážem si to potom ve videu, až ho budeme nandávat pošitej. Teďko momentálně ho jenom v podstatě takhle připravíme, takhle mi v podstatě přišel a tady máme tyhle tři šroubky, které si vlastně odděláme a vyndáme tohle ten kroužek volantový. Tak jedna z důležitých věcí, abyste vlastně ten volant sundali, tak abyste vám podařilo sundat airbag, tak je důležitý tady ty dva šrouby vlastně odšroubovat. Takže jsme v autě, v podstatě pro sundání tady toho airbagu, jak jsem říkal, jsou tady vzadu, jsou ty šroubky, které jsou potřeba sundat, zároveň sundáme airbag, dostaneme se na matici a z té matice to vlastně odšroubujeme a sundáme celý volant. U toho předface, takhle to funguje u faceu. U toho před faceliftu, což je i tohle, tak tady vlastně za spoda dole jsou tady šroubky, tady a celý se to vlastně takhle tady, celý se to tady takhle vlastně, já vám tady přisvicuju žárovkou, celý se to vlastně tady v tomhle spoji rozebere a celý ten plast, který nám kryje tu řídící tyč, tak vlastně sundáme. To bude paket stupí. Co tady vole? Sundávat pít vůle s kamerou. Takže můžeme rozebrat tady ty plasty. Tak. Tady. Takže máme jeden. A to nám v podstatě stačí. Ten horní díl v podstatě asi myslím nepotřebujeme. Ne. Horní díl nepotřebujeme. Tady vlastně koukám, že tady máme nějaký zapáskovaný. Tak, tady s tím si teda pohrajem. Ale my nejdřív sundáme ten airbag. Yeah. Takže fajnový zjištění. Spoda se to kurva dělá. Jo, už je volnej. Tak.
Dáme klíč. Točíme. Takže tady můžete vidět, že ten airbag už je relativně volný. Tohle to já jsem na tomto nejhorší. Airbag máme venku, drží nám tady na drátkách. To ukážu. Jo, tady v podstatě, když ho takhle vezmu, tak nám tady drží na drátkách, takže musíme to poodpojovat z toho bagu. Airbag máme sundaný. Tady podržel to světlo, ty vole, tady to je na piču. Protože tady ještě nemám vyřešený světla, tak se budu dávat, takže musím v podstatě takhle improvizovat. Takže odpojený máme, tady ještě odpojíme toto, tenhle ten, co jsme vlastně odpojovali i tam na tom volantu. A pak už tady matici a sundáme v podstatě celý ten volant. A samozřejmě nezapomeňte tady na tyhle ty drátky. Tak, mezi tím nám to tady uschlo, takže už je to suchý, vypadá to dobře. Mám tu barvu vyzkoušenou, že nebarví, prostě, že je prostě v cajku. Docela i rychle schne, takže můžeme sundat tady pásku. Tak, trošku to otřem. Já si tady vezmu ubrousek. Tak. Trošku lepidla z té pásky nám tady zbylo. Takže vezmeme odstraňovač etiket a lepidel celkově a tedy. Trošku tady stříknu. Tak to hezky přejedu. Nevím, jak to stáhlo to lepidlo. Tak. Paráda. Tak, to by bylo. Airbag máme připravený, takže jdeme se věnovat volantu. Tak, vyndal jsem tady ten starý volant, takže si budeme sundat zase ten kroužek, jak jsme si už ukazovali. Takže si to ukážeme ještě jednou. Takže tady jsme to odpojili, kroužek máme. Důležitá věc, s tím kroužkem takhle netočit, jinak je v píči, rozmrdá se vám. Takže na ty kroužky fakt brutálně opatrně, prostě jemně to vyndat, nervěte to, jo, prostě v klidu. Takže sundáme šroubky. Tak. Tam drží. Já jsem myslel, že bychom to mohli sundat, aby se nám zase nerozpad, ale bohužel to nevohčijem. Tak. Jemně. Jo, on nám tam ještě visí za ty drátky, takže já si tam ten jeden šroub vrátím. A připravím si to. Tak. Tady nám vadí ty drátky, jo. Možná uděláme ještě takový jeden featuring. Že bychom si ten kroužek jako přelepili. Aby nám držel ten tvar a nechtěl se nám rozpadnout. Jo.
aspoň tak jako bajloko. Tak, já si to tady připravím. A to propletení. A dám do prdele ten jeden šroub. Teď asi úplně nic moc nevidíte, ale na tom šroubování není nic tak těžkého. Opatrně to vydám ven. Tak a máme šroubek, máme volant a zvlášť ten kroužek, takže kroužek dáme stranou. To lepení je možná dobrá věc, protože se vám rozpadne a skončí, já ho teď nevím, kde ho mám, tamhle, takže si ho ukážem. A skončil by v podstatě takhle, jo, když se vám rozpadne. Jo, takhle se celý rozmotá, rozmrdá a šance, že ho složíte, je asi 1 ku 1000. Takže určitě to nedoporučuji. Tak, tohle zbalíme. Nám to nepřekáží. Tak, a máme tady nově pošitý volant. Máme tady po stranách tu děrkovanou kůži, dole normální čistou, nahoře taky normální čistou a prošívanou vlastně trikolorou. Tak, postup stejný. Opatrně kroužek a opatrně tam všechno prostrkáme, co tam má být. Tak. Kroužek usadíme. Tak. Zase pozor, ať se vám ten kroužek netočí. Jo. Takže vrhneme tam šroub. Nemusíte to dotahovat úplně na krev, jenom tak prostě v klidu. Prostě citovka, ať tě neskurvíte. Nikdy nevíte, stalo se mi, že jsem to třeba blbě zapojil a musel jsem to znovu rozebírat. Nebo už nevím, prostě z nějakého důvodu jsem to musel rozebírat. Jo, už vím, mně se tam totiž rozmrdal ten kroužek, protože jsem s ním takhle zatočil a to je přesně ta chyba. A kdyby tohle je ten špatný šroub, zrovna jsem chytil, ty vole. Tak ještě jedna taková technická, všiml jsem si v podstatě, že tady jsou trošku jiný konektory, takže jsem si je takhle tady připravil, jo, ty drátky, dám to dohromady a aby mi to zapadlo vlastně tady do toho ovladače, protože tady ten předfaceový volant, ne-M-paketový, má zjevně prostě jiný tady ten konektor. Takže pokud tam máte tenhle ten modrý, tak ho budete muset vyměnit za tenhle ten bílej. Takže pokud budete pořizovat nový kroužek, tak si na to dávejte pozor, jinak je všechno stejný a to je v podstatě všechno, no. Tak, volant máme usazený. Jediný, co si dávejte pozor, tak tady, jak je ta ryska. Já vám tam posvítím. Tady, jak je ta ryska, tak na té volantové tyči je taky, na volantu taky, abyste měli rovně volant. Jo. My feet
to zapojení už je tady jednoduchý, v podstatě spojíme tady tyhle ty dva konektory, tady ty dva a tyhle dva horní, jo, tyhle a mělo by to být v podstatě v pohodě a měl by nám naběhnout volant do světel, nebo jakoby měl by svítit, zkrátka. Takže volant ještě vyčistíme mým tady namíchaným přípravkem od Kochu, který jsem si namíchal. Tak je hezky čistý.